Praze. Teda. Co za ní buňte, jo? Tady trve hrůzu, aby nespát, ty jo. Nebude spát nic. Šek. Šek a keš, to je furt, to jsem prachy, to je dobrý. Přísla. Pane Bože, já bych nehlazla ani do toho stádla. Co to má rozhodnout, která má nějakou tlustou tu horušku? No, nevím, co to je. Jo, tam a to je ten. Na laso, ne? Na roping, ne, na laso, není to? Ne, ne, to je vejt. Víš, že se jmenuje skrzeno? Keš. Cash. Jako hotovost, cash. Jako peníze. Prosím tě, to ty tuto Michale víš, ne? Já samozřejmě vím. Ty jo. Řekla se s tím šek. Že šek je naopak a šek je... To je dobrý, vej. Je poslední, ještě jedno. Balí ho prdel, balí ho číslo. Buď statečnej! Máma tě fotí, pro bože. Hezky, hezky, hezky. Točíš video, mami? Jasně. Tiše. Toč to. Tiše. Toč to. Buď ticha, Míšo. Jak to jde? Pane bože. Počkej, já tobě slezu, platí to taky. Chci být taky. Ten když má vyhráno 50 000 dolarů. No právě, že to je starý mazák. Mm. Míšo, jdi s tím dohájem. Je nějaká obehnaná. Ono záleží jako na barvě? Ne. Jedni jsou cimentál a jedni jsou nejlepší, a ty cimentál jsou lepší. Co to bylo? Apači! Apači! Víš, to je opice ráva. Apači! Jo, a víte, krásně má nějaká to je sám, ne? Rodina teda gardiny, já tě ho závidím. Cože? To je... Ne, prostě, pes. Co je se s ním? To je tak bojásný, já se nebojím. Tak. Konec. Tak vidíš taky. Zabalíš to?